Architektonický a urbanistický vývoj Černic, zmíněných poprvé roku 1437, připomíná v mnohém nedaleký Koterov. Jádrem vesnice Černice na návrší nad Úhlavou je nevelká trojúhelníková náves, která dodnes působí idylickým dojmem. Uprostřed návsi stojí novogotická kaple z roku 1875. Na domech bývá často osazena kamenná konzola s vysekaným nápisem. Zde čteme obyvatel Matez Cechura a v ročení 1856. O rok mladší je klenutá brána s brankou, vrcholící zvlněným atikovým nástavcem s kapličkovou nikou. Výklenek nebo také nika je obvykle dekorativní prohlubeň ve stěně budovy, určená často pro sochu. Bývá nahoře zaklenuta a někdy lemovaná ozdobnými římsami. V usedlosti u Matesu se kromě pozdně středověké sýpky dochoval podélně orientovaný dům s historizující fasádou. Segmentově zaklenutá okénka mají nadpražní římsy. Velká klenutá brána s plošnou bosáží má nízký trojúhelníkový nástavec s kapličkovou nikou. Od vesnické architektury si teď trochu odpočineme. I když to tak nevypadá, jsme totiž pořád v Plzni, takže pojďme na pivo. Pivovarem nás provede pan Míč. Dobrý den. Dobrý den, vítám vás, pojďte dál. Plzeň je synonymem piva. Pojmy pils nebo pilsner se staly mezinárodním obecným pojmenováním pro typ piva, které má svůj původ právě v Plzni. Co jsou ta dvě měděná dvojčata? No to je sice mini pivovaru, je to dvoutělesová měděná varna o kapacitě 1000 litrů. A kdo to všechno vypije? Po většinu piva, které se tu uvaří, vypijou naši hosté. Už středověcí měšťané byli obdařeni takzvaným várečným právem, které jim umožňovalo v domě vařit pivo nejen pro vlastní spotřebu, ale také ho ve vstupní hale domu, takzvaném Maßhausu, prodávat. Pivo bylo určitě nápojem pro, bych řekl, takové ty nejširší vrstvy. Jako jo. Já si myslím, že se nenadarmo říká, že v podstatě pro Čechy i pivo je tekutý chléb, takže si myslím, že i v té době si i ty čeledíni, řekněme, to pivo jednou za čas určitě dopřát mohli. Když se to pivo přesunulo z těch domácností do těch krčem, do těch hospod, tak samozřejmě se z toho stala tradice a lidé velice rádi tam popíjeli, že jo, klidně až do rána. První historicky dochovaná zmínka o objektu pivovarského dvora pochází z roku 1603. Dnes tu vaří vlastní dvanáctku. Snažíme se našim návštěvníkům nabíznout něco trošku jiného, než právě v každé běžné hospodě nebo v každém hypermarketu si můžou koupit. Čili nabízíme jim nefiltrované, přírodní, nepasterované pivo, vařené v podstatě podle těch původních technologií, jak se vařilo v tom předminulém století. A ty receptury vlastně náš vrchní sládek kněz Josef Krýsl vyzkoušel, upravil na podmínky té technologie naší a myslím si, že těm našim návštěvníkům a příznivcům takováto piva v poslední době začínají velmi chutnat. Každý ten mini pivovar dokáže nabídnout to nejlepší, co je v každém pivovaru k mání. Pivo přímo ze sklepa, nepasterizované, nefiltrované a hlavně i neředěné. Jako pivo plzeňského typu, německy pils, anglicky pilsner, se označuje světlé, spodně kvašené pivo, vařené podle plzeňské receptury. Od ostatních ležáků se liší především výraznější chmelovou chutí. Historické jádro Černic představuje malebný celek lidové architektury, který patří k nejcennějším na Plzeňsku. Příště vesnickou architekturu ochutnáme zase někde jinde. I když mnohé z plzeňských vesnic byly od dob průmyslové revoluce za socialismu a bohužel i v současné době atakovány negativními vlivy velkoměsta, stále si uchovávají svůj osobitý původ. Vesnicím zdar!